Česko zpívá koledy s deníkem je společenská událost, která se pořádala již po 13. Nachází stále větší obliby mezi obcemi a městy a každoročně se zapojí spousta obcí a měst celé České republiky. V Lužicích na Starém kvartíru má zpívání nádherné kouzlo. Setkání zorganizoval muzejní spolek v Lužicích a jako vždy se zapojili všichni členové spolku. Dneska večer jsme na Starém kvartíru, kde se uskutečnilo podruhé takový pořád akce Česko zpívá koledy. My jsme si to už loni vyzkoušeli, moc se nám to líbilo, všichni byli nadšení, takže jsme letos tuto akci znovu zorganizovali, ale s řadou změn. Už jsme otevřeli bránu v 5 hodin, protože jsme pro děti připravili vánoční dílny. Mohli si udělat svíčku, mohli si ubarvit perníky nebo udělat vánoční přání s enkaustikou. No a potom v 6 hodin jsme začali zpívat. My jsme si pozvali sousedy, kteří jsou z Mikulčic a kteří jsou teda naši blízcí přátelé, a byl to chrámový sbor z Mikulčic, kteří nám začali tady to zpívání. Po úvodním zpěvu chrámového sboru se již všichni přítomní značením vrhli na zpívání. Letos bylo povinných 6 koled. Nesem vám noviny, půjdeme spolu do Betléma, narodil se Kristus Pán, pásly ovce Valaši, rolničky a Vánoce přicházejí. Krásné bylo na tom, že si i některé koledy, které nebyly povinné, vybrali děti, které s paní učitelkou Havránkovou je doplnili na hudebními nástroji. Jaké jsou podmínky, když se chcete přihlásit do Česko zpívá koledy? Tak, zaprvé se teda musím přes internet přihlásit. Oni mě potvrdí, že vzali na vědomí, že teda chci zpívat Česko, že chceme se zúčastnit. Já jsem vychválila Starý kvartír, že to je ideální místo pro zpívání koledy, zatím si stojím. No, pak se celostátně hlasuje o 6 koledách, které jsou takzvaně v pozovkách povinné. A ty jsme si tady taky zpívali, ale protože jsem pochopila, že všichni rádi ty koledy zpívají, takže si přidáváme a končíme tou krásnou Tichá noc. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal vás? Kašpárek mališký, nebo děda Brás? Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny, písničky, Vánoce a smích. Jak jste spokojená s letošní účastí? Já si myslím, že bylo jich určitě víc, jednak teda přilákal možná i ten chrámový sbor, a především to samozřejmě vždycky udělají děti. Když mají doprovázet, tak se viděla jsem, že s těma dětma přišli jejich rodiče, prarodiče, takže to vždycky přiláká. Já jsem byla moc ráda, ale děti určitě byly taky strašně rádi, že se tady mohli blízknout a že ukázat, že už něco umí. Vy jste tady zase všem návštěvníkům připravili nádherné zázemí, takže co jste jim připravili? Tak jednak pro děti máme ty byly ty dílny, no ale samozřejmě já vždycky slibuju, že určitě jim nebude zima, což si myslím, že zima jim nebylo, protože jsme tady měli několik litrů svařáku, který se vypil. Pro děti jsme měli teplý horký čaj, no a členky z muzejního spolku jsou strašně ochotné, takže když jsem je oslovila, jestli by něco neupekli, tak se úplně předvedli. Jsou tam skvělé zázvorníky, jsou tam nádherné zákusky, takže jenom se do toho pustit.
Komu bylo venku na nádvoří chladno, mohl se jít zahřát dovnitř kvartíru na vánoční dílničky. Děti si mohly namalovat speciální obrázky, nazdobit si perníčky nebo si vyrobit svíčku z čelího vosku. Dospělí si mohli mezitím prohlédnout jednu zajímavou výstavku. V rámci naší dnešní akce představujeme také vánoční keramiku paní Hany Mikulicové, která se také stala členkou muzejního spolku, a právě ta její krásná vánoční keramika tady tu atmosféru zpříjemnila a já si myslím, je to keramika prodejní, takže já si myslím, že určitě se všem líbila a že nám tady to prostředí zkrášlila. Starý kvartír je v Lužicích velmi oblíbený i pro velkou přívětivost a ochotu členů muzejního spolku. Zpívání kolet si zde také našlo spoustu příznivců a lidé opět rádi přišli nasát vánoční atmosféru. Když to teda můžete zhodnotit tady tu akci, budete se zase příští rok účastnit? Určitě. Určitě, protože je to takové kouzelné, krásně vás to naladí a doplní a ta atmosféra toho starého kvartíru je to takové, to totiž vyjadřuje, vždycky každý říká pohodu, takže to k tomu přidá a lidé se naučili chodit na starý kvartír a ví, že jim tady vždycky připravíme všechno tak, jak má být. Takže já určitě půjdu do třetího, po třetí.